Dnešní téma je vážné. Afrika. To je hladomor! Hladomor! To je skandál! Vztek! Dámy a pánové, já vás mohu ubezpečit, že jestli čekáte, že dnešní večer od vás budeme vybírat nějaké peníze, tak na tomto místě vás můžu ujistit. Ano, je to přesně tak! Bílí Češi. No, ona je samozřejmě taky Češka, ale černá Češka. Existují však lidé, kteří by tento svět chtěli změnit. Nejlepší okamžik udělat to je právě teď. Ale ještě je tu naděje. Ne, teď je tam ten chlapeček s tím nafouklým, když...